Nejstarší pražské nádraží se pomalu mění před očima. Rekonstrukce se dočkají nástupiště, vršek i technologie. Hlavní změnou bude ale stavba platformy nad celým kolejištěm. Podle zprávy železnic, tak nádraží nebude nadále tvořit bariéru svému okolí. Masarykovo nádraží se nachází uprostřed dynamicky se rozvíjejícího území. Díky modernizaci vzájemně propojí přilehlé ulice a stane se tak nedílnou součástí okolní zástavby. Už jej nebude nutné složitě obcházet. Nová platforma konkrétně umožní lepší propojení Florence s Hybernskou ulicí a Masarykova nádraží s hlavním. Cestujícím navíc nabídne nový vestibul, kterým zpříjemní čekání na vlak. Z platformy povedou na každé nástupiště eskalátory, schodiště i nové výtahy. Na střeše nádraží navíc vznikne klidová zóna v centru metropole. Zotovitele stavby vybrala zpráva železnic na začátku letošního roku. V zakázku s celkovou hodnotou přesahující 3 miliardy korun zotoví společnosti Štrabak a Strabak nádraží v budoucnu nabídne cestujícímu o dvě koleje více než v současnosti, tedy celkem devět. Skapacitní nádraží je také důležité pro další dlouhodobě plánovaný projekt, tedy vlakovou trať na letiště. Modernizace počítá s tím, že se Masaryčka stane výchozím bodem také pro vlaky na letiště. Zvýšíme proto nejen počet kolejí u nástupišť ze 7 na 9, ale i těch, které budou sloužit k odstavování souprav. Odstraněno bylo jedno křídlo nádraží, místo kterého vznikne zmiňované nové nástupiště. Aktuálně také probíhá demontáž zastřešení nástupišť a odstranění kolejového svršku. Provoz na nádraží bude během rekonstrukce pouze omezen. Již teď jsou například odkláněny vlaky ze směru z Vysočan. Práce již delší dobu probíhají také v nádražní budově a přilehlé původní dvoraně. Celá stavba má být dokončena v první polovině roku 2027. Bližší informace k projektu naleznete v tématickém videu z roku 2021, kde projekt rozebíráme podrobněji. Michal Maklá, redakce Metrobus.